Znáte to, každé moje Get Ready With Me začíná kávou. Problém ovšem nastává v momentě, kdy zjistíte, že vám došla. Fungovat bez kávy je pro mě skoro těžší než kdejaká challenge kolující na internetu. Zdá se to jako hloupost, ale já už mám kávu jako takový rituál předtím, než jdu něco dělat. Takže jsem na sebe dost zvědavá. Ale jdeme to teda zkusit. A zkusím hejbnout zadkem, ať se aspoň po cestě někde stavím a doplním ten kofeinový deficit. Takže šup s žehličkou do zásuvky a nahřejvat. V mezičase trošku hydratuju obličej. Celý svůj standardní skincare rituál už mám za sebou, ale je to pár hodin, takže tohle pleť trošku oživí. A jdeme na žehlení, nebo spíš rychlo žehlení, jak já tomu říkám. Nechci vlasy super rovné jako hřebíky, ale jen spíš, aby nebyly zmuchlané od spaní. Takže projíždím různé sekce úzkým hřebenem a hned za ním přejíždím prameny žehličkou. Nemusím nic chytat s křepcema, na to stejně nemám ani čas, ani náladu. Tohle je raz, dva, za chvilku hotové a vlasy tak ve finále ani tolik neničím. No a teď klíčení. Chci něco jednoduchého, rychlého, na co nepotřebuju tunu produktů. Dnes to bude takové to ideální líčení ve dny, kdy nestíháte do školy nebo do práce. Ale i ve dny, kdy nemáte náladu se s něčím moc piplat nebo nosit tunu make-upu. První krok je primer na obličej. Dodá trošku hydratace a drbet pleť vyhladí. Plus ještě chladí, v tom vedru ideál. Tři mouchy jednou ranou. Dalším mým krokem je většinou obočí. Dělám ho první, protože ho chci mít vždycky hotové. Kdybych po 2 minutách zjistila, že musím honem vypadnout z domu, budu mít aspoň hezký obočí. Kreslím spoustu krátkých tahů, začínám uprostřed, ve spod a pokračuji směrem nahoru. Pak dělám předek obočí, znovu namočím štětec do vosku a dodělám ocásek. Následně obočí fixuju gelem, aby hezky drželo a nebylo rozcuchané a aby vynikla textura těch 5 chloupků, co tam mám. Navíc krám primer, protože jinak by mi tam nic nevydrželo. Asi ani kdybych to přibyla hřebíkem. A vrhám se na lehký make-up. Nepotřebuju vysoké krytí, stačí mi sjednotit pleť. V teplých dnech mi jde většinou o lehkou texturu, něco, co není na pleti cítit. Navíc lehčí make-upy se nanášejí rychleji. Mně aplikace nezabrala déle než 40 vteřin. Ono to takhle na videu úplně nevypadá, ale je to vážně rychlovka. Co totiž nezakryje make-up, zakryje korektor. A to hlavně kruhy pod očima a ten jednorožčí roh, co mi raší na čele. Tenhle korektor krásně drží celý den a je dokonce i voděodolný, takže ho hned nespotím. Co rozhodně nevynechávám, je pudr. Nejen, že chci pleť matnou, zvlášť v létě, ale hlavně zamkne vše, co je pod ním, aby se to ani nehlo. Tváře držím v jednoduchosti. V létě si vystačím jen s bronzerem, který nanáším velkým štětcem především na spánky a lícní kosti. Když už na štětci není skoro žádný produkt, přejíždím s ním i spodní čelist a prakticky celé tváře. Plus bronzer lehce ztratím chlupatým štětcem do očního důlku. Jeden produkt v klidu zastane více rolí. Já se nakonec rozhodnu líčení krapec tmavit a tak na štětci míchám tmavší matné hnědé odstíny. Nebudu se snažit o důmyslné kouřovky. Pár tahů kolem řas a v samotném rohu očního důlku hravě vymodeluje oko. A to skoro bez práce. Nyní jsme u očního víčka a i tady trošku zapracujeme na tom 3D efektu. Beru do ruky lesklé, narůžovělé gelové linky, ale skvěle zafungují i krémové stíny nebo tuška na oči. Menším štětcem produkt nanesu do vnitřního koutku, dopředu na spodní linku a do středu víčka. Nic složitého, je to jen pár tahů. Pak beru rozjasňovač, nebo samozřejmě můžete použít klasicky stíny, a nanesu ho na celé víčko, včetně míst, kde už je ten krémový základ. Tohle technikou budou stíny tam, kde jsou ty krémovky lesklejší a intenzivnější. Navíc krémové stíny daleko lépe drží, takže pokud vám hodně slzí oči, je větší šance, že vám líčení ve vnitřních koucích vydrží celý den. Dál nanáším jen řesenku a oči jsou hotové. Rozjasňovač samozřejmě použiju i na tváře, jak jinak. Já se ho nebojím, ale to vás asi nepřekvapuje. Zvlášť na sluníčku bude vypadat podle mě úplně peckově. Rty zahlím do 2 tenkých vrstviček stejnu. Takové vodičky, která se vsákne, rty obarví, neobtiskává se a vydrží. To znamená, že se o ně nemusím už zbytek nestarat. A líčení mám hotové. Rychlý šťavnatý look, který vydrží a během dne neotravuje. A stačí vám na to jen pár produktů. Oblečená jsem, teď už jen voňavku, protože bez té nedám ani ránu. Ono ostatně kdo taky jo. Dál sázím na jistotu a beru tenisky, ať mě nebolí nohy. No a můžu běžet. A vida, nakonec stihnu ještě to kafe.
A díky bohu, protože mám pocit, že bez kafe jsem jak malý nevyspalý a hladový mimino. Doma většinou jen zmačknu čudlík, rychle to vysrknu a hurá zas do práce. Ale ona to evidentně může být i zábava. I pravda, že tahle příprava kávy je daleko zajímavější a ty si to můžeš zkusit taky. Nebudu lhát, není to taková brnkačka, jak jsem si zprvu myslela, ale s trošku cviku to jde raz dva. A něco na tom je pozorovat ten proces hezky od začátku a mít ho hlavně celou dobu pod kontrolou. To doma rozhodně nemám, tam jenom čudlíkem řeknu, jakou chci kávu a pak si ji vezvednu hotovou. Tohle je mnohem zábavnější. A v jistých chvílích pro mě i trošku napínavější. Zvlášť v momentě, kdy došlo na umělecký nalejvání mlíka. Ale věřím, že ty se naučíš lepší latte art, než je můj epesní slon v mlze. Na něm budu muset ještě trošku zapracovat. Já už pádím, ať nepřijdu pozdě. Tak ahoj!